OK, lidi, takže teďka, teďka tady máme třetí díl a už jsme v Jurassic Parku. Tam to můžete vidět tu ceduli, ukaž to. Ano, Jurassic Park, já to přiblížím ještě, ano, nic. Tam to máte, a teďka, kam odjíždíš? Oh! Ah, sorry. You need spares. Get them from storage, not from one of the control panels. Next will be Zkus to. My jsme si lidi Adamkovi nové postavy, ale už jsme to nenatáčeli, takže tak. Nice sun. Běž na to, ty tak nemáš co dělat. Běž se hrabat, kámo. Měň se na někoho jiného. Jo! Ale se nebude. A na toho dětka. A jo. Fuj. Co mám hnoj. To je hnusné. Jo. Dělej si to, bro. Co si dělej raz. Bral. Dobrý. Kamu, pojď tam, do toho kolečka. Vidím já. Kamu, jdi do toho kolečka, to můžeš zprovoznit. Čekej. Jdi do toho kolečka. To tam bylo to kolečko. No, tam vidíš tu šipečku, tak tam ti to ukazuje. Hej, vystup. No. A dej si tam, jo, tady, no, tady ten zatím. No, jo. A to podle mě může jenom tam ten, ne? Jo, můžeš. A zase, tohle, jo? Dobře! Hej, už máš 49 000. 50. Mhm. Kde jsou coiny, oni se neukazují. Pustý. On je tam sekví! Hoši, on je tam sekví. V tom autě. To dám do šortu. On je tam sekví. Čo na něj, on je tam sekví. OK, tohle bude dobré. Let's get something straight, John. Your investors, whom I represent, are deeply concerned. 48 hours from now, if they aren't convinced, I'm not convinced. I'll shut you down, John. Pamatuješ? Ty z toho reálného filmu, pamatuješ? Pamatuješ na to? Jo, pamatuješ, jak tam... Jo. Pamatuješ to? To byl ten nejlepší. To je ta scéna, kde je Indomiros, nebo ne? Tady tahle ta scéna. Aha, já myslím, že tam bude Indomiros. Jak jsi zašlápl, ne? Nebo koho? Ne, on nikoho nezašlapl, tam byl ten zraněný Triceratops. A ona se musela hrabat v veve a hlavně osadit. Jo, a to bylo... To je jak Lego, koukni se na tu nohu. Jo! Já myslím, že to bude vypadat jinak, ale to je fakt úplně Lego. O! Bum! Až to skočil. Jo, to bylo vtipný, jak ho snědl ten T-Rex, jak chodil na záchodák. On to rozbil. Jo! A jsem záchodem na spolku. Mhm. Kámo, vidíš tu hůli? Oni má úplně jako speciální. Jo, s ním má zamrzlýho komára. Parasaurolophus, Brachiosaurus. To je kvůli toho, že já znám hodně. Já taky miluji dinosaura, já jsem se na nich díval od malička. To je animace nebo se hýbeš? Pardon, se nebo? Flaknem do něj? Zkus to. Je to? Je to? Počkej, kde je? On zmizel? On zmizel. To je Bůh. Ty jsi zabil. Hej, otoč se. Já jsem dobrý. Otoč se. Jakoby kamerou. What? Furt je tu? Tak kam zmizel? 50 000 lidi coinů slavíme.
50 na 50 000. Oni se koupou. Jdeš? Jo. Skoč tam. Aha, kámo, to je mega hluboké. Jak to tam srovnat? Jak tam vyskočil, kámo, to je bez Sparta. Bum. To je Sparta jump. A tak on neumí prostě plavat? Co mu je? Já nevím. Hej, pojďte. Taťka? Zatím ten vedím má jenom 5 minut, jakože. Ale až bude odemyka, tak dáme střih, jo, za chvíli, lidi. To se nemohl, protože mi teď to dopravují. Běž do vody. Rozpůl se. Ne. Hej, vidíš to? Ten Sparta jump. Některé obaly máš Jo, vidí, dobrý, já jsem to omylem dal střih, no. některé obaly máš barevné. Zelenou máš nejradši, tak jsem koupila zelenou. Modrou? No. Modrou. O ježíš, já jsem se spletla. Promiň, já vím, že modrou, ale já jsem se spletla. Nevadí. A zelená je taky pěkná. A co kdyby tě zašla? To mě zašlapla. Hej, ale Já ono... ho zašlapla. Zelenou máš k tomu batohu. Ti to bude ladit. Ok, vidí, takže dáváme teďka střih a... Tak jo. Ok, vidí, takže bude menší střih a už dobrý, tak jdem na to. Takže lidi, teďka Max se snaží něco udělat, nevím co. Málo spil. Maxi, Co je tady? čekejte. Dobrý lidi. Rozbil kontejner? Ne, nerozbiješ asi. Kdybys byl tak silný, tak jakože si divím. Počkej, jdi tam na to. Ne, to musíš kolečko. Já vím. What? Ono něco zhodíš, ne? No, jasně. Takže... Kámo, Jak se na to musím? já nevím. Teďka mám jít Ej. sem. Co tady máme? Sem. Tady máš podle mě... Kámo, co to je? Co tu máš dělat, kámo? Nevím. A já jdu na ten teďka pěka. Aha. To co umí skákat. Jo, umí. Čo zmasknul X-ko. Takže měl jsem plné užiště, takže jsme to nenatáčeli. Max už tam něco postavil, že jo? Já nevím co. Počkej, tam máš šipku, tak tam asi jdeš, ne? Já si jdu vzít auta a rozbít bránu. OK. Tak si nejdu vzít auto. A ty jsi šel pěšky, ne? Přesto. No, tak to jsme měli dělat. Vrátím se pro auto. Tohle to bude lidi poslední díl, teďka co uděláme za... teďka najednou to bude poslední díl, co uděláme. Teďka. A jo. Takže... No a mohli bychom to už ukončit, že? Jo. To je moc dlouhé, takže tohle bylo pro tohle vše. Doufám, že se vám líbilo a zatím čus. Čau, čau, bye. Už jsem to dala teďka.